Takže zdravím všechny, já jsem Logi, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme 7. díl našeho let's playe na hru Clash of Clans, ale jsme tu na našem malém účtu, na ChufOgi. Let's play z toho nebyl 3 měsíce, což si myslím, že je opravdu dost dlouhá doba a proto teda tady máme konečně ten let's play, který je byl opravdu hodně žádaný. Jdeme na to! Dneska tady máme nějaký ty novinky, potom si dáme Full Dragon Attack a ještě se podíváme na nějaký věci, takže můžeme začít. Tak, jako první se podíváme teda na baseku, která má opravdu hodně změn, protože jsem si postavil úplně novou. Já jsem ji pochopitelně nestavil, to internet jí za mě stavil. Protože když se podíváme, ne, to se vlastně nepodíváme, jak vypadala ta předchozí, prostě ta předchozí bejska byla úplně strašná. A když se na to tady zrovna takhle koukám, tak zjišťuju, že tady mám ještě bejsku na svojí Town Hall 5. To snad ani není možný, co já tady mám za historickou věc. Já tady mám normálně bejsku na Town Hall 5, když jsem dávno Town Hall 7, zvláštní. Každopádně jsem level 62, což pokud nejste nějaký šílený typ, který má neskutečně obrovský donaty, tak je to vlastně maximální level, řekněme, pro takovou tamhle sedmičku, co se týče budov. Dál už to nejde, protože už mám vlastně všechny budovy na maxu, mám pocit, kromě, ne, Darkberg si mám taky, už mám vlastně i Hograidry. Jenom Kinga mám pochopitelně na jedničce, s tím jsem měl problém vždycky, to se prostě nezmění. Potom tady mám Wizard Torgy, no prostě mám pocit, že všechno, i ty Wizard Torgy, ty jsou určitě taky. Všechno mám tady, myslím, že na maxu, i kempy jsem teďka dodělával na max, takže tam je 200 místa, což je paráda. A možná jenom sweeper ještě není na maxu, to vím. No a právě teďka tady makám na zdech, protože já mám pocit, že při minulém let's play tam byly snad ještě zdi level 5 a že jich tam bylo nějak hodně. Mám takový pocit, vůbec nevím teda, nebo se mi to zdá. Každopádně už tady dělám sedmičkový zdi, je jich tady celkem hodně. Začínám takhle od středu, nějaký už tam teda jsou. Mám teďka něco přes milion elixírů a šetřím na poslední barak na devítku, ať můžu dělat ty draky ve čtyřech baraksech, což by byla konečně paráda, protože v jednom je to na prd. Potom ve War jsem teďka jezdil Hograidry, jakože full Hograider attack a healing spely, což bylo na jednu stranu strašný, protože bylo těžké to rozplynout po celý té base, protože stalo se mi strašně moc krát, že jsem prostě poslal ty Hograidry a jelikož jsou na jedničce, tak stačila Giant Bomba snad na jakýmkoliv levelu a prostě nezbyla tam ani žlibíček života, prostě šlo to všechno pryč. Takže s tím byl takový menší problém, ale když jsem se s tím pak trošku víc naučil, že jsem to po té base víc házel, tak už to bylo jednodušší. Dostal jsem tady od kluku draka trojkovýho, což bude paráda, takže si dáme ten etek. Ještě tady jako vždycky nesmím zapomenout napsat ať pozdraví do videjka. Pozdravte Edo videa. Takže Eda snad pozdraví. A ta base se mi podle mě, líbí se mi. Myslím si, že nevím teda jak moc dobře chrání, když se podívám na tyhle defense logy, protože tady na mě jdou, ale jak vidíte, tak tady zase, tady jsou pětkový trůpy, což bude asi týpek trošku, aha, jsem ho rozklikl, tamhle osmička, no to už je trošku silnější týpek, level 85, no prostě stejně tady jdou vždycky po mně silnější hráči, že ty slabší si prostě na mě netroufnou. Řekl, ať držím hubu. Takže Petráček mi bude říkat, ať držím hubu. Petráček mi bude říkat, ať držím hubu, jo? Petráčku. Jsem na účtu, kde jsem kolídr, takže mu devot nemůžu dát. Já Petráčka nemůžu ani devot dát. To není možný. Já se mu pomstím. Já se mu pomstím. Já se mu pomstím. Já se mu pomstím. Já jsem tak mazanej. Takže od Petráčka jsme se pozdravili, nedočkali. Každopádně zdraví you. Za 5 gemů, važ si toho.
ten asi dostal dráčka Petráče, každopádně já jsem tam poslal gobliny, protože jsem opravdu hodně zlý člověk. No a jak říkám, tahle stabejska musím říct, že se mi celkem líbí, nevím jak moc dobře brání, ale vzhledově je pěkná a líbí se mi, tak si ji takhle nechám. Tady uprostřed mi chybí Tesly, já jsem normálně, já vůbec nechodím tady do tohohle stavěnička, já tady vlastně vůbec nikdy nic nemám co dělat, že jo. Protože většinou hlavně z toho hlavního účtu tam mám postavený všechno už asi rok, jo, takže tam opravdu jsem nechodil. A zjistil jsem, že nemám ještě ani jednu Teslu. To jsem zjistil asi tak předevčírem. Takže jsem se rozhodl, že přeruším teďka zdi. Zbývá mi pár tisíc do další zdi level 7. Každopádně ty zdi přeruším, postavím si tady Tesly, protože ty mi v té base opravdu hodně chybí. Petráček. Já už ten číst chat fakt nebudu. S Dark Elikama jsem na tom opravdu špatně, já jsem rád, že mám vůbec Kinga a to mám ještě pocit, že jsem ho gemoval, protože ho mám na jedničce. Dark Troopy mám všechny taky na jedničce, takže s Dark Elikama na tom nejsem vůbec dobře, ale chtěl bych toho Kinga dát opravdu na pětku, ať má tu abilitku, protože to je prostě nutný, ale bude to šílený, takže s tamhle osmičkou počítejte za další tak 4 díly našeho let's play, takže tak do roka bych tu tamhle osmičku dát mohl, protože se chci vymaxovat. Mám pocit, že teďka tady, že stavnul sedmičky, nebo stavnul, nějak otavnul sedmičku, jsem začal na hlavně už tu rašovat a všechno to začalo. Tak uvidíme. Každopádně jsem teprve na ty tamhle sedmičce a je těžký nerašovat. Každou chvíli mám chuť zmáčknout to tlačítko na upgrade na tamhle 8. Stavnul osmičky, přemýšlím, že bych rovnou přišel na tamhle 9 a stavnul 9 rovnou na 10. Čus lidi, vlastně zdravím všechny Aliáky a vítám vás u dalšího videa. Tohle je vlastně foťákem, jenom tak ze stara, protože mobil teďka nemám vlastně dostupný a kdybych teďka odešel vlastně z Clash of Clans, tak o všechno přijdu. O všechno bych přišel, protože by na mě zase utočili. Takže vám to ukážu takhle v rychlosti, podívejte, co se mi povedlo. Mám 3 miliony korun, jsem neskutečně rád a vy budete svědky něčeho úžasného. To projde, abych se takto podíval. A je to tam, je to tam! Ne, to už radši dělat nebudu. Každopádně rozhodl jsem se, že si teda dáme ten etek, uvidíme co najdeme, ale chtěl bych aspoň těch 500 tisíc elíků, což je opravdu hodně těžká podmínka pro etek, ale chtěl bych si dát ten barak na level 9. Takže se na to podíváme. Jenom 200 tisíc. Já bych to mohl vzít. Protože bych tuhle tu bejsku sundal na 3 hvězdy, že jo, ale... 200 tisíc je málo. 200 tisíc je fakt málo. Ještě, já jsem tady teďka si říkal, že bych ho mohl sundat na 3 hvězdy, ale s drakama vůbec neumím, protože já s drakama zase půjdu po strašně dlouhý době. Já draky používám v momentální době, to bude tak po třetí, co za rok. Nebo kdybych to bral od ledna v roku 2016, tak to bych šel s drakama asi tak po třetí. Nebo po druhý, já vůbec s drakama nechodím. Opravdu, když už jdu s drakama, tak jedině na tomhle účtu a to jakože... To celkem lamím, takže... Uvidíme, jestli vůbec... Já tady hledám teďka loot, třeba najdu nějaký pěkný loot, ale řeklo se jakože v pohodě 500 tisíc, tak to si sundám. A nakonec tomu nedám třeba ani jednu hvězdu, to je úplně v pohodě možný. Tohle je úplná provokace, ta vystrčená Dark Elixir Storage a ta Elixir Storage. Ale je toho fakt málo a stejně bych to asi nesundal. Dostal jsem celkem zajímavý nápad. Dáme si ty eteky 2 s tím, že tady ten týpek má bejsku, ve který je jedno jediný RDFko a ještě k tomu je na kraji. A ten loot mi za to stojí. Dark elixírovej. No i těch 500 dark elíků je dobrých. Takže já tohle týpka vezmu, využiju na to pár dráčků a půjdu dál. A dáme si další etek. Proč ne? Gemu je dost. Takže. Takhle. King Knight se je šíleně slabý, ale snad to dokáže. Jako tak tohle je v pohodě, když do něj je jenom jedna Archer Taurka. Tyjo, tady fakt není jako nic, co by nás nějak mohlo ohrozit. Takže to dáme takhle. Takhle. Ty brďo, já jsem se zakřik.
a dáme si jednoho dráčka semka, klankástovýho a dva takhle semka. Jo, vím, že jsem toho vypoužil nakonec asi hodně, ale tak já jsem se rozhodl, že ho zkusíme dát na 3 hvězdy. Ono možná by stačilo i to, co jsem tady dal. Já jsem poslal hodně draků, já jsem jich poslal fakt hodně. Sakra, sakra. Ale tak jakože jak říkám, teďka jsem šetřil hodně gemy, mám nějakých možná 900, takže to vypoužiju něco málo, úplně v pohodě. No, oni tady ještě vyjeli testy, já jsem si to myslel, no. Tyjo, King dostal od Giant Bomby. Ale určitě našetříme na ten Dark barak, teda na ten normální barak, to dneska určitě dáme. To by neměl být problém. Jinak chtěl bych vám strašně moc poděkovat, protože co se koukám, tak let's play, jakýkoliv z let's play z Clashka nebo i z Royalka, ale hlavně z toho Clashka, se vám strašně moc líbí, opravdu je to vidět. A taky bych se vám opravdu chtěl omluvit, že jsem to teďka zanedbával, to Clashko, jsem si toho vědomý, vy jste mi to i psali. A teďka to zase bude aktivní a to Royalko nebudeme zase tolik přehánět, protože ho bylo v poslední době opravdu hodně oproti Clashku. Tak, ty o těch draků jsem použil strašně moc. Já jsem tele, já prostě neumím s těma drakama šetřit. Ale mám ještě ty lightning spely, takže případně nějakých těch 130 tisíc, i když. Já teďka budu platit draky, takže já nakonec toho bude hodně. Co toho budu platit. Potřebujeme ty 3 hvězdy. Potřebujeme, já čekat nebudu. Takže jak jsem si myslel, že máme nějakých 900 gemů, tak nakonec jich mám jenom nějakých 430. Takže to jsem si asi úplně spletl účty. Uvidíme, jestli někdo něco pošle, zatím si tady asi očistím stromečky. Tak jo, právě mi tady přišel trojkový drak od Yua. To jsem se jako pozastavil. A musel jsem se podívat. Ten týpek je level 94, je vidět, že draky nepoužívá, je to tamhle 9 a má draky na 2. To jsem snad ještě neviděl, opravdu. Můžu jsem youtuber plus. Za to plus bych střílel, úplně všechny dráčky nemáš. Sorry, ale jako plus nikdy nepište, prosím, nikdy. Je to naprosto příšerný slovo. Klankástl a všechno teda máme, takže si myslím, že můžeme vyrazit plnou parou vpřed. Na druhý etek. Tentokrát nám teda stačí už jenom 270 tisíc elíků, což už by neměl být takový problém sehnat něco takovýho. Konečně a takový krásně dostupný loot, ale jo, to dám. To dám v pohodě, takže jedem. Tady zničíme RDFko, 3 lighting spellama. Úplně na pohodku a tady ty 2 RDFka už těma 10 drakama sundat musíme. Tady to opravdu naházím, tady je mi to jedno. Protože jako jestliže tady tohle, air sweeper, já se neumím rozlížit, s tím jsem nepočítal, ale tak tady je úplně jasný, že to dají, to jako musí. Jakože jestli tohle to nedají, tak to jako musí, jo, tamhle jsou 3 draci, to je úplně v pohodě, tady se vůbec nebojím. Si ten sweeper, ten mi to tady bude dost stěžovat, ale jako dobrý, tyjo, takových draků tady. To je úplně v pohodě. Tady ty 2 RDFky tím drakům nic neudělají. Takže můžu dopředu říct, že na ten barak jsme úspěšně vydělali. Goldu teda ten týpek moc neměl, ale ty elixíry jsou opravdu dobrý. Na pohodku. Tak to je parádní loot, to je opravdu parádní loot, to se musí nechat, ještě star bonus, tak to se vyplatilo. To se vyplatilo, máme tady 100 tisíc, mimochodem teďka máme war, nemáme, to je v akademii je teďka war. Mimochodem akademie se naplnila během jednoho dne, úplně totálně, je tam 50 lidí, píšete mi, ať to tam uvolním, nebudu vám to uvolňovat, protože opravdu měli jste si přijít dřív, to je mi líto. Každopádně máme teda mega a půl, takže konečně upgradeu 4. a poslední barak na 9, což je paráda, a máme půl mega, což už je poloviční cena na tu jednu Teslu, což je taky super. A psali jste mi, když jsem se vás v tom minulém let's play na hlavním účtu ptal, jak oživit tu sérii let's playu z Clashka. Přidal jsem teda webku, což si myslím, že je dobrý takový oživení, zpestřeníčko.
A ještě jsem se vás jakože ptal, čím to jako ještě tak jakože oživit. Nejčastěji jste psali, ať ukazuju vesnice, nebo recenzuju vesnice, i kdyby jedno, dvě za videjko. Recenzovat vesnice opravdu nebudu, protože ta série je o ničem. Je to opravdu o ničem, to video nemá pointu, je to prostě jenom proto, že někdo chce být ve videjku. Já jsem takovouhle sérii točil strašně dlouho před asi rokem nebo dvěma. Prostě pár set lidí dokážu říct, jsem snad i ukázal. A to úplně to stačilo, protože když jsem pak četl ty komentáře a pod každým videem bylo 100-200 komentářů o... Doteďka mi píšete, ať ukážu vaši vesnici do videa, protože lidi, kteří přijdou na můj kanál a jako první video je nějaký to starší, tak si furt myslí, že doteďka třeba natáčím ty vesnice, což už nenatáčím. Prostě vesnice ukazovat opravdu nebudu. Jedině v nějakém speciálu. Naposledy jsem snad hodnotil vesnice ve speciálu snad za 1000 odběratelů nebo za 2000 odběratelů. Asi za tisíc mám pocit. Takže jako vesnice opravdu hodnotit nebudu, protože ta série je o ničem. Teď jakože nikoho nehejtím nebo takhle. Ale ta série o ničem nemá tu pointu a prostě jako hodnotit vesnice, jako k čemu to je. Opravdu to video to nespestří. Takže jsme si tady dali nějaký ten etek, potom jsem tady nějak tak jako říkat ukazoval novinky. Každopádně jsme se dostali až ke konci tohohle videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. A pokud nemáte, tak odběrem. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus.